kolegové, hudebníci, fanoušci a přátelé. Prosím o malou pozornost. Ve spolupráci s agenturou Ring Art začínám koncertovat v našem malém klubu Double Bass, který najdete na adrese Řetězová 7, Praha 1. Rád bych vás pozval na můj první koncert One Man Show, který odehrají 22.7.2021 od 19 hodin. Je to čtvrtek. Srdečně vás zvu a těším se na vás. Hezký den vám přeje Richard Schoeffler.